Integrovaná střední škola technická Mělník prošla významnou rekonstrukcí. Symbolickou pásku slavnostně přestříhli radní Středočeského kraje společně s ředitelem školy. Bylo nutno se tento areál vlastně zrekonstruovat, protože se začaly plnit žáci, začala zde narůstat ta kapacita, takže se začaly postupně schánět dotační peníze, dělal se projekt a následně to postupovalo až do výběrového řízení. To výběrové řízení se povedlo na poprvé naštěstí. A probíhala stavba, která měla trvat zhruba rok, ale tím, že byly při stavbě zjištěny nějaké zde další věci, které bylo potřeba nad rámec toho projektu dodělat, jako třeba odstranit se asbesty, které byly ve stěnách, tak se to protáhlo zhruba o dalších půl roku. Areál integrované školy je poměrně rozsáhlý, má několik budov a všechny byly energeticky velmi náročné, takže ta volba na tuto školu byla logickou a nejen s ohledem na zvyšující se ceny energie, ale i na to, aby se zvedl i vzhled těch budov. Nové je tady hlavně celé pláště těch budov, to znamená zateplení, nová okna, nové střechy, ale potom samozřejmě jsou tady nové věci i vevnitř těch budov, to znamená nové měření a regulace, které regulují vytápění té budovy, regulují i vzduchotechniku. Při tomto zrovna za náma v té budově bývalého internátu taky udělané celé nové topení, včetně vlastně tepelného vrtu, takže je to směřováno k tomu, aby docházelo ke snížení té celé energetické náročnosti. Náklady na tento pětiletý projekt vyšly na 101 milionů korun. 30 milionů šlo z dotace Ministerstva životního prostředí. Zbytek tu větší část zaplatil zřizovatel, tedy Středočeský kraj. Zřejmě rok tady probíhala stavba a stavební práce, takže to nebylo úplně jednoduché, hlavně z hlediska zajištění bezpečnosti žáků, z hlediska toho provozu, nicméně zvládli jsme to bez toho, aniž by došlo k nějaké nepříjemnosti, k nějakému úrazu nebo něčemu podobnému. Řadu věcí jsme dokázali udělat o prázdninách, kde tu žáci nejsou. Takže v podstatě, co se týká výuky a kvality výuky, tak si myslím, že se to na žácích neodrazilo. Na závěr přestavby proběhlo symbolické zasazení stromu uprostřed areálu. Vybrán byl platan, protože podle legendy pod tímto stromem vyučoval své žáky i slavný řecký lékař starověku Hippokrates. Pro televizi Praha Monika Rusová.